teda u dalšího dílu Multiplayer Let's Play s Artym. Čau. A už mám tady ten DokuCraft, jak jsem říkal, a je to teda light DokuCraft. Ještě kdo chce hrát s námi, tak může. No teda s námi ne, ale jakože... Jakoby s náma. Aha, a tady vidím, tyjo, zombíka bez hlavy. Máš to taky bez hlavy? Postřed, jo. Jo. Oni jsou teda furt bez hlavy, anebo i... Jinak, tady je víc, jakože... skinu. Teda ten DokuCraft se mi celkem zamlouval, on docela pěkný, že bych řekl pravdu. Au. Teda docela divně tady vypadají ty nástroje. A tady jak vidíte, tak jsou tady i takové efekty. Teďkom to projede. Jo. Kde jsi říkal, že uděláme to pole na to kraftění? Tady někde. Jak stojím. Aha, to je docela zajímavé, ale já to zkusím už orangu. Ten obsidian vypadá docela zajímavě. Takový, to trochu jiný. Tak jo, kde jsi? Tam jo. Tak já beru matiku a kde mám semínka? Ploty. Vím, že nejsem semínka. Saplín. Jo, tady sic. Ploty mám sít, jo? Mhm. Ohraničím. Takže, jak vidíte, kostky tady vypadají takhle ironu. Takhle vypadají stejky, já jsem tady omlám vyoral. Teda mě se osobně ten DokuCraft docela i líbí. Není špatný, ale občas to chce trochu zvyknout. No, prostě jako jiný je to. Tak vezmeš, tak. Já jsem chtěl přece, ty ploty udělat, že jo? Jej. Bych si měl dát se kirku a ještě pokosit nějaké stromy. Kolik cca tak těch plotů mám asi udělat? No tak, že jo, to políčko by nás mělo živit. Aha, takže asi víc. Jinak v té jedné peci máš zase dodávku stejků. Jo. Čekaj, tady teďka trošku takhle. Co to? 7, 8, 9, 9. Asi mi to vyjde teda na 9, no. Mám jich 18. Dobrý. Tak, ukaž mi asi tak, já nevím jak to vyora. Takže asi to udělám. Jak ne? Jde moc velký. Že už. Ještě tam musíme udělat ty. Na vodu koryta. Jo. Čekaj, tak já to vykopu. Já to teda budu kopat i tím diamantovým klumpáčem, že? Ono se to hodí. A to tady... Já mám u sebe naštěstí kyblík, takže já to tam taky můžu nějak doplnit. Moje věci. Spawn point máš nastavený, ne? Jo, nevím, prostě se objevím tam. Jo, dobrý, jsi tady. Jestli jo, to je něco fajn. Akorát jsou tady strašně ošklivý ti creepři. Já nemám svůj diamantový krumpáč. Je tam. Kurně jsem se prošel zase. Já si teda uspořádám trošku ten inventář, jo? Mhm. On mi se teda docela líbí, že i torče mají takovej ten efekt. Jo no. A hoří ti v ruce. Aha, tak to je dobrý. Teda musím uznat, že ten DokuCraft se mi začíná nějak si zamlouvat. Když tak mi počíš nějaký semínko ještě? Jo. To vypadá docela divně, co? To tak splývá s tou trávou. No. Díky. Teda asi udělám takhle. Už to bude docela velký poličko, tak to řeknu. Jo. Ještě vždycky můžeme zvětšit. Jestli bych byl tak hodný a mohl bych udělat ještě pár plotů. Jo.
tady odvěděl. Ale jo, bude to docela velký. A pamatuju, že jedna voda má dosah 3 kostky. Jo. Mhm. Takže... Raz, ale počkat, tady ty koryta budou... Až tady takhle. Bude koryto. A tak to udělám takhle? Ne, nebude. Udělejme to takhle, jak to dělám já. Uvidíš, ale jo. Dívej. Sem ještě šoupneme jedno takhle. Tady udělám další díru. Tady takhle vyoru. Kde mám toto? Tady. Jo? Sem to šoupnu. Tak. Jo? Tady to může být takhle. Raz, tři. Já to dělám, sakra. Raz, dva, tři. A tady může být zase korítko až. A tak proč to neuděláme vedle sebe, že jo, ne? No je to potom takový i hezčí, aby řekl. No takže jo, ne, nemusí tady být tolik ty vody. Ale tak jakože vody můžeme obětovat vlastně kolik chceme, že? Když máme nekonečný zdroj kolem, všude kolem sebe. Já takhle jsem to nemyslel. To je jedno, jak to uděláme. Aby to možná bylo i pěkný. Aby to nějak vypadalo a hlavně bychom to potom mohli dobře sbírat, než to ty. Protože bychom udělali stone. Však, aby jsme pořád nemuseli chodit po těch korytech. A to jedno. A uvidíš. Uvidíš, jak to potom myslím. To ukážu. To už můžu brát, jo? A už to je roste, koukám. Mně se líbilo do baráku na kousek podlahy to světlý dřevo, tak jdu zkusit někde se. Mm-hmm. Tak. Takhle. Když tak potom ukážu, jak jsem to myslel. Mhm. Jsme to obili. Tak. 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 To bych měl nějaký to dřevo. Jo, poberu. A jo, saplinky. To se budou hodně hodit. Mobil asi tam rychle znova nasadím. Rovno jsem si zapl znova stopky, nevím jak to chce dlouho natáčí. No to je asi jedno, moc dlouho natáčíme, že jo? No a to chviličku. Hele, já bych začal budovat ten barák. Jo, hnedka na to půjdem. Já mám nápad, já bych udělal jakože podezdívku toho domu z cobblestoneu. Později to už tak můžeme nahradit stone brickama. Jak myslíš? Wow. Myslím, že hlavní vchod by byl. Tady. Malé narušení otcem. To nevadí, to se stává,
to každý zná určitě. Nebo každý možná ne. Takhle jsem to myslel, Arty. Podívej se. Já se podívám, to spotřebuju. Ten může být něco napadlo a mohlo by to být. Jde. Já to nesedí. Co je dobrý, by to možná mohlo být tak. Tak. Víš co, ono to bude vlastně budova. Taková moje malá. Mhm. Kde to budeme pěstovat, jo? Jo, jasně. Já později, až budeme bohatí, tak udám zase na pistony autosklízecí. Jo. Už moji oblíbenou. No. Jak myslíš na co, na to? No, že tam je na piston voda z takového toho kopečka. Proužky 3 bloky a ty jednak. Myslíš na obilí? Jo. Později můžeme udělat i, já nevím, pistonový na sugarcane a tak. Jo, máš nějaký, cobblestony? Hele, už nemám. A co bude chtít další výpravu do dolů? A šel bych do té džuzny, kterou jsem našel. Tak jo, tak se tam asi půjdeme podívat, protože zase noc. Mhm. A já teda ten svůj krumpáč neberu, ho radši schovám. Myslíš ten dia? Mhm. Jo, tak taky. Mám teda unbreaking, co tam jsem. Jo, já si vezmu teda nějaký to... Z ty stejky. Já ti dám půlku, jo, já ti dám 5. Tak dobře, já to dám vyplát ještě další. Tady 5. Dík. A uklidím to nějaký ty nezbytné věci, co nepotřebujeme. Spíš bych řekl zbytné. A obsidiány jakhle. A nevím, co tom... Tak dřevo vezmu. Sugarcane, tohle už si vezmeme na později, dřevo mám. Můžeš si vzít luk, já jsem luknul z kostlivce jeden. Jo, super. Si udělám ještě... Já si teda uspořádám trošku ten inventář, protože já nechci... Jasně. Tak. Zatím uklidím, sem si hodím nějaký ten materiál, čím budu stavět. Stejky materiál, tak. Já to teda mám. Mohli bychom si tam teda vydat, no. Já se ještě odložím nějaký kytky, který jsem našel. Já si asi vylepším luk. Jo. Nebo ne luk, že bych si vylepšil, já si vylepším iron pickaxe. Okej. Okay. Já nemůžu to, jo, hele jedna, tak. Taky efficiency. Tak, pojďme. A jo, šel jsem tam tudy. Já jsem připravil cestu. To je ta džuzna, co jsi našel nová? Jo. Jo. Ty vole, ta láva. Tak a tady jsem dál nešel. Jo, tak já tady teda trošku pokopu. Teď doufám, že to je hned neskončí. A, skvěle. Já jsem se nevyrobil meč. Ty vole, a já taky ne, já mám jenom, takže budu muset... Luk, V luk, takže ukažte se. Ale, vypadá to celkem pěkně a hodně velký. Je to zlato, ne? Jo. No tady mám i to se hodí. Myslím, že později, až budeme přejíždět na různé lokace railama, aha, tak se nám budou hodit. Já tady pozlat. Já slyším pořád pavouka. Já taky. Ty jo, není tady někde dungeon? Vůbec nevím. Půjdeme po těch zvucích, odkud to dá asi tak cca? Kurňa. Ty tolik železa? 12 železa. Čekat. A tady je pavok. Aha, tady je to. Tarantula. To je ten modrej. Tady je víc druhů, jako. No, ne druhů. Ale to spawnuje jenom tamhle, ne? Nevím. Jo. Já budu vím pro bench. Počkat, tady někdo to musí být, ten Stronghold, ne Stronghold, zapomenu to tady asi. Hej, to by bylo něco. Ale to nebyl ten mini pavouk, víš, to byl jenom jiný skin toho pavouka. Aha. Jsem neměl zapomínat, že tam ti jsou menší. Tak mě to tak nějak nepřišlo, no. No, jakože. Abych si teda rád ještě dostal domů. Jo. Tady samozřejmě poberem železo.
železo. Právě. Se hodí. A dostat se potom domů, takže já tady trošku když budu kopat. Tady by to chtělo natěžit nějaký kobl. No, už kopu. Hala, tyjo, tady něco svítí, to bude asi láva. Jo, jo, jasný. No, tady je nějaká láva. A zombie! Kamaráde, já jsem si... Oh, sakra, tady je to velký. Jo, aby jsme se nestratili. A tady je hafo lávy. A tak trošku typu, že se ztratím. No, tak jsme dva. Počkej, vidím tvoji jmenovku. Modrý creeper. Nebude moc dobrý, když mi sem vtrhnou tyho rodiče, tak to bude asi krátký střih. Mám rychlosti. Ale my jsme se zase střihli tady. Chci tady asi na ten kámen zničím ten železný krumpáč. Hm. Už ho prostě bylo. Kamenu je vždycky nedostatek. Takhle. No, jak kdy. Někde je kablostonu moc. Někdy. Pro mě je to většinou nedostatek. Na těch začátcích je to vždycky, no. A já mám tyho pomalu dva stoky. Já jdu zpátky. Abych tě našel. Já půjdu taky zpátky. Takže... Máš nějaký kablostonu? Moc ne. Já mám dva stoky. Já mám 16. Aha. Tak nevadí. Aj, Marky. Tady, kopu to železo. Jsme skoro u diamantu. Na stupni. Tady jsem nebyl, jo? Kde jsi? Tady nic není. Tady kopu to železo, se bude kopat docela dlouho, čo? Máš pravdu. Ale já tady nakopu trochu flintu. Dobře. Nebo flinty, co? Ještě žádný flint. Tak pojď nazpět, jdeme těžit dál. Lol. A bohužel. Já to pošlu. Mám... Jo, hele, mám flint. Jeden. Já jsem šel tudy. Sem. Našel jsi to? Mhm. Dávej bacha. Hele, lapis. Jo? Tady vykopat myslím, že je obyčejným. Jo, ne. Tady jsem nebyl. Asi jdeš špatně. Jo, já vím. Jsem, tady je to slepý, takže to stejně. Teď kudy, že jo? No, tam. No dobře. Ne, tudy, dolů. Tady se mi to líbilo. Ty vole. Boom, skelda. Já jsem dead, kamaráde, asi. Víš co, pojď pro moje věci a... Skoč pro moje věci a... Já myslím, že by si pro ně... Pojď pro ně. Ty vodu, tak čekaj, já se na to vypotnu. Ne, ale smíme. Hi, já nevím, kdy to je teďkom, vole. A zbyci. Skeleton za skeletona. Dobře, skeleton. Já teďkom nevím, kde je ta díra. Já pro tebe dojdu nahoru. A vzal jsi ty věci? Ne. Já je potřebuji, já to mám dva taky. No, však dobrý. Že by to bylo tohle? Ne, to zrovna není ono. Sledu na povrch. Já se jdu pro svý věci. Tady. Kde jsi? Na to. Hop, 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 hop,
Aha. Takže ty nemáš mý věc, jo? No. Tady by tam takový... Moje věci! Aby se to dalo poznat. Moje věci! Ještě aby spadl po druhý do lávy, ne? A ty já nevím, kde jsou, že jo? No, já ti to ukážu. Jo, tam doleva. To je zase skeletoní. 4 tam jsou. Au. Au. Máš je? No, no, je to bez hlavák. Třebu nejde, že tu hlí nemám proče. Tak, já si jen pár dřevík. A no, když já kupu zlato kamenným krumpáčem. A tady nakupu ještě nějaký kámen a půjdu nahoru. Jak myslíš, to je pěkná lavová jeskyně? O jezero? Já se jdu rozhlídnout. A dál. Kids. Dál. Diamanty! Jo? To byla náhoda. Rol? Já jsem tady kopal a najednou diamanty. Čtyři. Dobrý, no. Kuba nahora. Tady bych tam nějaký to. Mám křup, krompáč. Já se teda pomalu vrátím. Znáš cestu? Cože? Znáš cestu? Nějak tak cca, jo. Přibližně vím, kudy. I když... Ale jo, vím. Už jo, hele, už jo. A nebo ne, jsem se ztratil. Já to najdu, to je dobrý. Myslím, že tudy jsem přicházel. Jo, dobrý. Už jsem to, a jo, je to ono, dobrý. Já se vám nebojím úplně jít, co? No, to jsi fakt nějaký nachylný na dešť, ten svět. Ale tady jsem viděl nějak moc kostlivců, já se jdu podívat. Jestli tam není nějaký spawner. Jak moc potvor. Dobrý, nic to není. Železo, takže to vezmu.
Ach jo, moc písku asi nemáme, co? Ne, no. Já půjdu na těře. Okej. Okay. Na co chceš písek, na sklo? Jo, na střechu. Dobrého si někdo vyskání. Jo. Já ono... Prší. Už. A to asi nakoupím jen klupáčem. Já už teda tu. Jo. Snad. Tak, jdu do mě začít dělat podlahu. Dobrý. Dobrý, já mám to. Já mám lopatu. Já vypoluju pár stone bricků, že tam na kraje. Musí být. Chtěl by to, aby už přestalo pršet, už je to dost otravný. Já za chvíli půjdu těšit asi cobblestone. Já mám cobble. Jo? Mám a že jo, já potřebuji na cesty, já půjdu radši těžit. A dotěžím ten jeden a kousek krumpáče, co mám. Nemáš dostatek? No, a jak už koukám, tak mi asi to 30 nebude stačit, takže...
Já umím krásný ten cobblestone generátor. Ho děláš teď už, ne? Ne. Až za chvíli. Ale hodí se. Musím bude chtít. On generuje vlastně... Kolik? 4 cobblestony na stisk. Na jeden stisk 4 pistonů. Jo. No vlastně. Pistonovej 4x. Na to můžeme udělat pistonu dílo, ne? Jo. Tak já teda budu zkusit udělat. Cože? Že jo, jdu zkusit udělat. Ale je noc, mohli bychom se jít vyspat. Je jedno. Potřebovat 4 pistony. Máš železo? 46. Horač. Moje. Červený creeper. Takový krásný skleník, co jsem udělal. By neudělal ani Chuck Norris. No. Co pak? Co by možná Chuck Norris udělal? Chuck Norris umí hodně věcí. Creeper. Tak musím změnit jedno. To louže vyrostly? Ne, ne. Takže. Jak vypadá to vyrostlý? Takhle vypadá hotové. Kdyby tak nechám vyrůst. Tak, už se to staví, ově. Hlína zdarma. Poberu. Ach jo. Tak. Já to nemusím nahoru, už si pro nějaký ten písek, abych konečně dodělal toto. Jsem teda mohl vidět ještě polovinu toho sandu a dát to do jiný pec. To je vlastně ten. Byl štít ten stone? Jo, přidali na stone bricky. Jo, všechno. Tak. 36 stone bricků. Co na to bude stačit? No snad. Snad. Creeper? Tak dálky vypadalo jako creeper. Trošku. Ne! Jsem dobrý. Co je? Nic, nic. Já to jdu dodělat to sklo asi už. Konečně. Toho budu dost muset potřebovat. A osvětlím to tady, jo. Tak.
pinkař. Mhm. Na dnešek dneska u nás doma bude grilovačka. Se máš. Proto má takový ten elektrický grill. Jasně. Ale on je docela dobrý, tyjo, jakože. Takže on nemusíš mít brikety. Jo, ty jsi mi sebral z tohoto sklo, please, hoď mi ho. Je v bedně. Jo, dík. Ty vole. Teda co, jak bych tak mohl říct, tak nejradši mám z grilovačky asi panenku, jestli víš, co to je, to maso, panenka. Hej, ne, asi. To je úplně to je úplně libový maso, mě to teda chutná. A ještě nějaký teda ty pálivý ty klobásy, myslím, že jo, jo, jo. Docela chutnaj. Já ví, co táta bude dělat dneska, tyjo. Třeba ti uvaří rybí prsty. Hej, ty vole, ale rybí prsty bych si dal. No, na grilu, asi ne. Tak jakože na grilu ne, ale docela... Tvě jsem neměl hodně dlouho. A tak nevadí. Už to skoro je. Ještě pančku. Tak. Hej, nech to! Ups, já jsem já si myslím, že jsem moc chodil. To je jedno. Já musím utíkat pro lávu. Já musím zase utíkat pro sklo. A tady už to nevypaluje. Už nějaký vypaluje a to už by mělo stačit. Doufám, že to nepokazím, protože jsem to naposled pokazil. Jak? Pokazil jsem to. Jsi chytný. A opět mi to nevystačí, už to vidím. Jasný, no. Vystačilo přesně. Ty jo, tak dobrý, no. Tak... To bych měl. Ale pes. Charlie, vazí. Dolů. Ah! Funguje to? Má takhle opakovat. To se mělo takhle opakovat. Mhm, ale nejspíš to nefunguje. Počkej. Kdo ví, jestli to děláš dobře. No právě. Nedělám to dobře, samozřejmě. Nemělo by tam být chvilku tohle? Ne, no, ne, takhle to funguje, ale jsem tam něco udělal špatně, jsem musel být malý. Já zatím... Co bych mohl udělat? Šipy se hodí taky. Flinty, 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 nějak nemám. Inkslok, spider eye. Já nevím, to je co všechno ještě. Flint. Odhodím sem tohle. Stone bricky. Siri, tohle maso se hodí. Nějaký takové maso. Víte houby, vezmu si kla do stejky do zásoby. Arty? No. Dobrý, já jenom myslím, že ješ.
že tady bylo chvilku ticho. Já si udělám železný to, jo, brnění, jestli ne, jenom jako tohle, na to, na tělo. Uh-huh. Wow. Wow. Zprávám, jak to tohle. Tak to vypadá hodně dobře. To se mi líbí. Máme tady nějaký tohle? Aby to byl vybaven. Máme lidé. Si uděláme jenom hetku, jestli mi to vyjde. Lidé cap, cože? Oh. Vypadám docela divně, ale tak nevadí. Já jdu teďkom tohle, jo. Prozkoumávat, různě. Uh-huh. Chodit a prozkoumávat jeskyně asi, nebo. Já se teda půjdu projít. A já vůbec nevím. Víš, co asi udělám meč teda. Ten se hodí hodně. Teďkom. Se hodí. Se hodí, takže si vezmu ještě nějaký to železo. Nějaký stiky. Tak. A udělám si meč železnej. Tak. A udělám si železnou sekeru, protože cestou budu ještě půjdu nakopat nějaký ty. Hm? Tak, kyblíček s vodou. A uklidím tohle, železo. Co nepotřebuju, gravel. No, i když gravel se hodí na lávu. Celkem. A to by bylo všechno. Já si půjdu vzít vodu. Ale než začneme, než by teda šel, tak bychom se možná mohli i vyspat. Mhm. Uh-huh. Děkuji na YouTube ještě na video. Jo. Tak, dobrý. Už je ráno a my natáčíme už tak asi 40 minut. Tak to nevadí, tohle díl bude dlouhý, no. Nevadí. Doufám, že se mi za tenhle díl povede udělat tenhle gen. Na co gen? Doufáme. Všichni doufáme, velice pevně. A se asi půjdu podívat na druhou stranu. Ono je to dobrý, že když se ponoříš pod tu vodu, tak je to jak kdyby takový zamlžený. Takže teď kopat tohle, jo, břízový dřevo. Jestli chceš? Tak na tu podlahu, že jo? Tak jo, kopej to břízový dřevo. Ale jo, našel jsem nějakou, ne, to je jenom voda. Hele, hnědý houby. Per. A hodně kráv. Jo, králičky se taky hodějí. Je právě že dobrý, že máš kůži i maso. A hlavně ten prut potom se hodil.
Nebo ne, hlavně, ale hodil by se. Hele, hele, tamhle vidím nějakou jeskyni. Kolik je tam druhů těch krav? Tady jich je fakt jakože hodně, takže počítej s tím, že jdem si toho fakt hodně. Už mám 28 mas. A 10 těch lídrů. Vlastně tam chci teda dostat, tak jsem říkal. Ale tady je nějaká jeskyně, ale ten takhle provede. Jo, jasný. Ale prase, tebe nechám být. A tady je ta jeskyně. Nebo... Kolik tady toho je? Ne, zase já chci jeskyně. Já to nechci taková, jo. No tady jsem něco slyšel, tak já se zkusím podkopat. Vím, že bych asi neměl kopat pod sebe, ale... A teda půjdu rovně a budu doufat, že něco najdu. Doufej. A čo pak je ti nemáš jáť hlínu? Tak co už to máš? Dělám na tom. Ještě skoro je. Ne, já jsem si prokopal nikam dáně. Žádná ještě není nic, tak jsem se trošku zakopal, nazbíral trochu tý hlíny, jo. Nějaký ten lídr, kterýho mám 12. Jo, to funguje. Už? Až já hnedka k tebe dojdu. To vezmu tady domů. Tady. To mám. Tak můžu běhat. Tak. Běžím. Op, myslím, že to bude tudy, tudy, já tady. Jasný. Tak, ale ještě to nespouští, já si jdu ještě udělat pár stones. No, komu stone slevu? Já mám. Nemáš? Mám. Mám 26. Zdá se mi to, anebo obilí roste na 4? Na co 4? Ne, čekaj, to se mi jenom zdálo. 1, 2, 3, aha. A teď není vhodná doba, aby mě někdo psal na Facebooku. Pejď. Jo. Díky. Tak, teď čekuj. Ten prostřední nekope, jo? Tam pod ním jako byla. Tak je dobrý, ne? Já to mám taky nakopat, že to bude stíhat. Nemusí stíhat to, počkáš, až to úplně celý třeba na maximum, že jo? A nebo se nechat takhle vyvýtahovat nahoru. To jsem dobrý způsob. Vítá! Jasně. Tak
no, to můžeš. Ne, to je dobrý. Fuck. Ono to pak automaticky přestane. Počkej, jak to bude na nejvýš. Ale jak kopnu, tak zase... Tak si to stopnu. Mně se tenhle strašně líbilo, on je efektivní a fakt funguje. Kdyby někdo chtěl, tak možná Kongu, jak jsme říkali, že by mohl mít tutoriály, tak možná ho donutíme, aby na to dělal tutoriál. Řekneme mu, Kongu, okamžitě uděláš tutoriál na Cobblestone generátor, nebo budeš vyhozen z týmu. Jasně. Ne, tak zlý nejsme, uděláme mu něco ještě víc horšího. Ach jo. Ten dům jsme, bychom tyho mohli dokončit. Pracuji na tom. Chceš nějaký kobl? Mám ho dost. Teď už je mi to jasný, že máš dost. Strč ho do pece. A, do pece. Brr, do pece. Tak. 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 Co dost, to bude vypadovat. Co vlastně papáš? Dort. Kdo má narozeniny? Nikdo. Jen tak chud na dort. Jasně. Okay. Tvr, já fakt vypadám hodně divně. Hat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 
Ty dělám brnko, jo? No, my tady dokončíme trochu tu... tu podlahu a tím bychom asi skončili zase tenhle díl. To máš věci. Super. Ho. Tanks. Hej, zač. Jsem rytíř. Jsi zabíl. Máme zlato zlatíčko? Máme. Ale nevypálený, jak to? Ach, vyšlo mi to na blok přesně. Protože nemáme vypálený zlatíčko. Nikdo ho nechce. Ne, tak si ho udělám takový, jako máš ty. Tak já myslím, že bychom mohli... Počkej, já se jenom dodělám tohle. Hop. Končit tenhle dílo s Markyho slavnostním brněním, a které se ještě nevyrobil. A ještě bodky. Které si už vyrobil. Já vypadám takže... tyho nějaký loupeřník. S tím šátkem jo, no. Takže tímhle dílem bychom se teda mohli rozloučit. No dílem asi ne, kámo, mohl bych říct, že to... díle, touhle scénou, nebo prostě... No, nebo jak to můžete, to moje, jak chcete. No, takže... ahoj. Čau.